Jmenuji se Dana Myersová. Je mi 26 let. Co si pamatuji, byla jsem ve vlastní rodině outsiderem, který do ní nikdy nepatřil, ale na letošní den díků vzdání, před 25 příbuznými, obklopená vůní dokonale upečeného krocana a leskem křišťálu Waterford, se moje vlastní matka postavila, podívala se mi přímo do očí a s chladným úsměvem řekla, je čas na pravdu, Dano. Nikdy si neměla být součástí této rodiny. Moje sestra Stephanie pozvedla sklenku s vínem a pomalu zatleskala. Otec jen mlčky přikývl. Celá místnost stichla, dokud můj 82letý dědeček, umírající na rakovinu ve 4. stádiu, sedící v čele stolu ve starém obleku Brooks Brothers, neudeřil pěstí tak silně, až se křišťál rozbil. Dost. Jeho hlas prořízl vzduch jako led. Pravda není o Daně. Pravda je o tobě, Viktorie. Posunul po stole tlustou manilovou složku. Uvnitř byly věci, které by zničily všechno, co matka se sestrou 26 let budovali. Mysleli si, že mě té noci vymažou z rodiny, nevěděli však, že ten, kdo bude ve skutečnosti vymazán, jsou oni sami. Pokud vám tento příběh o rodinné zradě, skryté chamtivosti a poslední spravedlnosti umírajícího dědečka už teď rozbušil srdce, věnujte chvilku stisknutí tlačítka to se mi líbí a přihlášení k odběru, jen pokud s vámi opravdu rezonuje, a do komentářů napište své město a přesný čas, kdy právě posloucháte. Přečtu si každý z nich, teď mi dovolte, abych vás vrátil k tomu, jak tahle noční můra začala. Narodil jsem se 15. března 1999. Moje sestra Stephanie se narodila o 3 roky dříve, 12. června, vyrůstali jsme v koloniálním domě o rozloze 6200 metrů čtverečních v Greenwichi v Connecticutu. Staré peníze. Starý nábytek. Stará pravidla. Můj otec Patrick byl právník v oblasti plánování majetku u Myers & Whitfield LLP v Hartfordu. Moje matka Victoria byla koordinátorkou charitativních akcí. Na papíře jsme byli dokonalá rodina. Ale brzy jsem se naučil, že dokonalost má svůj zasedací pořádek. Stephanie vždycky dostala větší ložnici. 14x16 stop, s arkýřovým oknem s výhledem do zahrady. Moje byla 10x12, s výhledem na příjezdovou cestu. Když mi bylo 10, zeptal jsem se mámy proč, usmála se a řekla, Stephanie potřebuje víc prostoru, zlatíčko. Je nejstarší. Má povinnosti. Nechápala jsem, co to znamená, na Stephaniiny 16. narozeniny bylo 30 hostů, živá kapela a dort z nejlepší pekárny v Greenwichi. Na mých oslavách byli 4 lidé a plechový dort ze Stop Shop. Říkal jsem si, že je to v pořádku. Rodiny měly své oblíbence, to bylo normální. Když bylo Stephanii 18, táta jí dal BMW 328 i s červenou mašlí na kapotě. Když mi bylo 18, koupil jsem si Hondu Civic z roku 2012 za peníze, které jsem si našetřil z letní brigády v knihovně, ale skutečná propast se ukázala v roce 2017. Na vysoké škole. Stephanie se dostala na Yale, plné školné, $54 000 ročně. Já jsem se dostal na Yukon. Nabídli mi 12 000 jako rodinnou podporu, zbytek jsem si musel půjčit, když jsem v roce 2021 promoval. Dlužil jsem na studentských půjčkách $71 000, zeptal jsem se táty, proč ten rozdíl. Podíval se na mě přes brýle na čtení a řekl, Yale je rodinná tradice, Dano. Yukon je skvělá škola. Budeš se mít dobře. Zeptala jsem se mámy a ta řekla, že některé investice mají větší smysl než jiné. Myslela jsem, že tím myslí, že Stephanie je chytřejší. Nevěděla jsem, že tím myslí, že Stephanie stojí za ochranu, každé díků vzdání bylo zasedací pořádek stejný. Děda Edmund v čele mahagonového stolu, Stephanie po jeho pravici, čestné místo, máma po jeho levici, táta na 3. místě, pak tety, strýcové, bratranci a sestřenice vyplňující střed a já. Sedadlo 12, na konci,
blízko dveří do kuchyně. V roce 2019 se děda zeptal mámy, proč je Dana vždycky na konci. Ne, odpověděla máma. Máma se usmála, má to tam ráda, má tam víc soukromí. Děda nic neřekl, ale všimla jsem si, že se mu něco změnilo v očích. Od té doby se na mě začal dívat jinak, když mi bylo 18, konečně jsem položila otázku, které jsem se celý život vyhýbala. Jeli jsme z Greenwiche zpátky do Yukonu. Máma seděla za volantem svého Mercedesu třídy E, já jsem zírala z okénka. Mami, řekla jsem, proč se nikomu z téhle rodiny nepodobám. Ano, odpověděla jsem, podívala se na mě. Jak to myslíš? Máš světlé vlasy. Táta má tmavě hnědé vlasy. Stefanie vypadá přesně jako ty. Já mám tmavě zrzavé vlasy a hnědé oči. Nevypadám jako nikdo z vás. Máma se zasmála, lehkým pohrdavým smíchem. Genetika je legrační, Dano. Moje babička měla zrzavé vlasy. Některé otázky je lepší nechat být. Nechala jsem to být. Neměla jsem to dělat. Nechala jsem to být, ale ta otázka ve mně zůstala jako tříska pod kůží. Malý, neviditelný, ale nedal se ignorovat, každá rodinná fotografie na krbu ukazovala totéž. Stefaniiny zlaté vlasy chytající světlo přesně jako máminy. Tátova silná čelist se zrcadlila v její tváři. A já, stojící trochu stranou. Tmavě zrzavé vlasy jako varovné znamení, po nocích jsem se na ty fotky dívala a přemýšlela. Jestli jsem adoptovaná, jestli jsem omyl, nebo ještě hůř, jestli si prostě nezasloužím, abych tam byla. Čím jsem byla starší, tím víc jsem si všímala maličkostí, které nikdo jiný neviděl, jak mámino obětí pro Stefanii trvalo o 3 vteřiny déle. Jak byl tátův smích vždycky hlasitější, když Stefanie řekla nějaký vtip. Jak moje vysvědčení přicházelo se zdvořilostní pochvalou za dobrou práci, zatímco Stefaniino s hrdostí na novou kreditní kartu, říkala jsem si, že je to jenom věc pořadí narození. Nejstarší dítě je středem pozornosti, nejmladší dostává zbytky. Ale v hloubi duše jsem věděla, že to není tak jednoduché. Pokud jste se někdy cítili jako outsider ve vlastní rodině, jako byste všechny ostatní sledovali přes skleněnou zeď, napište do komentářů své město a přesný čas, kdy právě posloucháte. Četl jsem každý z nich a slibuji, že v tom nejste sami. Teď mě nechte přenést se k telefonátu, který tu skleněnou stěnu rozbil do kořán. Dne 15. října 2025 jsem měl telefonát, který všechno změnil. Bylo 15 hodin 22 minut. Seděla jsem ve Starbucksu na Greenwich Avenue a sotva jsem se dotkla svého grande latte, když mi zazvonil telefon. Táta, hlas se mu třásl. Tady táta, 4. stádium, slinivka. Říkají týdny, možná 2 měsíce. Cítila jsem, jak mi z plic odchází vzduch. Dědo? Jo, musíme se připravit právně, emocionálně, finančně. Slovo finančně viselo ve vzduchu déle, než mělo. O 2 dny později svolal Patrik rodinnou schůzku do Greenwich House. Tématem byl dědečkův plán péče, ale skutečným tématem bylo dědictví. Seděli jsme v tátově domácí kanceláři, stůl z třešňového dřeva, kožená křesla, složky se složkami naskládanými vysoko, označené jako plánování dědictví. Stefanie se naklonila dopředu. Musíme být realisté. Pokud dědečkův majetek uvázne v dědickém řízení nebo dojde ke sporům, může to trvat roky. Máma se na mě podívala. Měli bychom být všichni na stejné vlně. Už kvůli němu. Všimla jsem si jedné složky s nápisem nepředvídané události a nestihla jsem se podívat, co je uvnitř. Druhý den mi Stefanie zavolala v 19 hodin 55 minut. Podívej, Dano, řekla, vím, že je to těžké, ale nepřemýšlela si o tom, že bys třeba ustoupila od dědictví. Jsi mladá, máš před sebou celý život, s mámou už léta spravujeme rodinné finance, bylo by to prostě čistší. A co ty, zeptala jsem se, hovor trval 11 minut a 32 sekund. Nahrál jsem si ho.
Důležité hovory jsem začal nahrávat po příliš mnoha rozhovorech, kdy lidé později tvrdili, že nikdy neřekli to, co řekli. Budu o tom přemýšlet, řekl jsem jí. Lál jsem mezi 1. listopadem a 26. listopadem mi Stephanie volala 9krát. Každý hovor probíhal podle stejného schématu, nezávazná konverzace, pak obrat k dědictví, 5. hovor 11. listopadu. Mluvila si s tátou o struktuře svěřenského fondu. Ano, odpověděla jsem, jen si myslím, že vzhledem k tvým studentským půjčkám a všemu ostatnímu by pro tebe možná bylo lepší jednorázové odkoupení než roční výplaty. Vedl jsem si záznam, 9 hovorů, celkem 1 hodina a 23 minut. 7 z 9 hovorů se týkalo mého odstoupení nebo zjednodušení. Při 9. hovoru řekla Stephanie něco, z čeho mi tuhla krev v žilách. Snažíme se tě, Dano, ochránit před tím, co přijde. A co, 8. listopadu mě máma pozvala na oběd. To bylo vzácné. Sešli jsme se v restauraci Ginger Man v Greenwichi. Objednala si lososa. Já jsem si objednala salát, který jsem nejedla. V polovině jídla se máma opřela a řekla, zajímal ses někdy o své biologické kořeny. Myslím tím opravdu zvědavá. Protože kdyby sis někdy chtěla udělat jeden z těch testů DNA, 23 antme nebo tak něco, pochopila bych to. Účet vyšel na $68,50. Zaplatila kartou Amex Platinum. Odcházeli jsme ve 13 hodin 40 minut. Sázela semínka. Jen jsem nevěděl, že je sází na minovém poli, táta se mnou zrušil 2 večeře. 10. listopadu a 17. listopadu. V obou případech mi napsal 2 hodiny předem. Promiň, Dano. Klientská pohotovost. Můžeme to přesunout na jindy. Byl zavalen dědečkovými pozůstalostními záležitostmi. Můžeš se stavit na jindy. V obou případech jsem jel do Greenwiche a musel jsem se otočit. Později jsem zjistil, že se nejedná o žádnou naléhavou situaci. Měl schůzku se Stephanií a mámou, ta semínka, která zasadila, začala rychle růst. Každý večer po tom obědě jsem ležel v posteli a v hlavě si přehrával její slova. Zajímali jste se někdy o své biologické kořeny? Nebyla to náhodná otázka. Bylo to varování zabalené do falešného zájmu, mezitím byly Stephaniiny telefonáty stále častější a neodbytnější. Telefonát číslo 7 přišel, když jsem nakupoval potraviny. Její hlas byl sladký jako med. Dano, zlato, myslím jen na to, co je pro tebe nejlepší, vzhledem k dědečkově situaci bude důvěra komplikovaná. Možná by ti čistý rozchod přinesl svobodu. Žádné závazky. Žádné rodinné drama. Zachovala jsem klidný hlas, zatímco jsem tlačila vozík kolem uličky s cereáliemi. Budu o tom přemýšlet. Ale ruce se mi třásly tak, že jsem upustila krabici těstovin. Potom jsem si začala nahrávat každý hovor, ne proto, že bych jí nevěřila, ale protože jsem konečně pochopila, že nemůžu. Večer před dnem díků vzdání poslala máma tu zprávu znovu. Zítra něco vhodného, celá rodina tě bude sledovat. Zírala jsem na obrazovku, dokud nestmavla. Žaludek se mi skroutil do uzlu, měla jsem neblahý pocit, že ať už přijde cokoliv, nejde jen o dědečkovi peníze, ale o to, aby mě vymazali, tiše, zdvořile a přede všemi, na kterých záleží, jestli vám tenhle druh pomalého rodinného nátlaku připadá povědomí, hned stiskněte tlačítko, to se mi líbí. Pomůže to víc, než si myslíte. A pokud máte svůj vlastní, musíme si promluvit o dědictví příběh, hoďte ho do komentářů. Čtu je všechny, dne 22. listopadu mi Stephanie poslala e-mail. Jehož předmětem bylo opětovné uspořádání míst k sezení na den díků vzdání. Dano, ty budeš na konci, blízko dveří do kuchyně. Snadněji se ti bude pomáhat při servírování, protože jsi nejmladší. Dědeček výslovně žádal, abychom se Stephanií seděli blízko něj, důvody. Díky za pochopení, odpověděla jsem jednoslovně.
jistě. Večer před díků vzdáním mi máma napsala, kde je zítra něco vhodného, bude tě sledovat celá rodina. Celá rodina se na tebe bude dívat. 10 minut jsem na tu zprávu zírala. Ne, že se na tebe těšíme, ne, že se těšíme na zítřek, celá rodina tě bude sledovat. Díků vzdání 2025 bylo ve čtvrtek 27. listopadu. Do dědečkova domu v Darjenu jsem dorazil v 16 hodin 50 minut. Byl to dům ve stylu Tudor postavený v roce 1962 o rozloze 4800 čtverečních stop. Z vchodových dveří se linula vůně krocana, kaštanové nádivky a brusinkové omáčky. Dědeček odpověděl, Dano, přesně na čas. Pojď dál. Zlatíčko. Jeho hlas byl jemný. Ale v jeho očích bylo něco odhodlaného. Měla jsem na sobě tmavě modré šaty, ty, o kterých máma řekla, že jsou vhodné. Děda měl na sobě svůj oblek Brooks Brothers z roku 1987, šedý a dokonale vyžehlený, a Rolex Day-Date z roku 1992. Když jsem vešla do obývacího pokoje, uviděla jsem mámu a Stefanii, jak spolu stojí a šeptají si. Jakmile mě uviděli, přestali. V 6 hodin večer se všichni posadili. 25 lidí. Děda v čele 14metrového mahagonového stolu, Stefanii po jeho pravici, máma po jeho levici, táta na 3. místě, tety, strýcové, bratranci a sestřenice, kteří zaplnili místa 4 až 11, a já sedadlo 12, úplný konec, dveře do kuchyně. Sestřenice Jennifer se ke mně naklonila a zašeptala, proč jsi vždycky zaseknutá na konci. Usmála jsem se. Asi rodinná tradice. Stůl byl prostřený porcelánem Lenox, křišťálem Waterford s monogramem M a bílými lněnými ubrousky s výšivkou Myers 1961. Všimla jsem si, že máma pořád kontroluje hodinky. 6:10, 6:12, 6:14, jako by na něco čekala. V 18 hodin 15 minut se máma zvedla. Jemně poklepala vidličkou na skleničku s vínem. V místnosti se rozhostilo ticho. Musím něco říct, řekla. Než začneme děkovat, musíme se podívat pravdě do očí. Tahle rodina byla postavena na poctivosti, na dědictví, na krvi. Odmlčela se, podívala se přímo na mě. Dano, ty jsi nikdy neměla být součástí této rodiny. 26 let jsem nesla chybu, protože jsem neměla na výběr, protože jsem byla mladá, protože jsem byla v pasti. Ale teď, když je táta v takovém stavu, už nemůžeme dál předstírat, řekla jsem, hlas se jí zlomil. Zněl nacvičeně. Je mi to líto, zlatíčko, ale ty nejsi naše. V místnosti bylo ticho. 25 lidí. Nikdo neřekl ani slovo. Rozhlédl jsem se kolem. Moje 63letá teta Mary zírala do talíře. Strýc Thomas, 58letý, se díval z okna. Sestřenice Jennifer si držela ubrousek u úst, podívala jsem se na Stefanii. Nebyla překvapená. Usmívala se. Podíval jsem se na tátu. Nepodíval se mi do očí. Jen přikývl. A ty si čekala až doteď? Zeptala jsem se. Můj hlas byl plochý. Chladný. Přede všemi mámin obličej změkl do něčeho, co vypadalo jako lítost. Zasloužíš si znát pravdu. Všichni si ji zasloužíme. Už jsem se chtěl zvednout a odejít, ale v tom děda bouchl pěstí do stolu. Skleničky z křišťálového Waterfordu spadly a roztříštily se o talíře Lenox. Každá za $380. Pryč. To stačí. To slovo prořízlo místnost jako čepel. Dědečkův hlas nebyl hlasitý. Byl ledový. Pravda není o Doně. Pravda, Viktorie, je o tobě. Posunul po stole manilovou složku. Byla 2 centimetry tlustá. Na štítku napsaném modrým inkoustem stálo, hvězdička důkazy. Neotvírat do 27. listopadu 2025. Uvnitř téhle složky,
řekl děda pevným hlasem, je test DNA. Zpráva soukromého detektiva. 16 e-mailů mezi tebou a Richardem Harringtonem a stornovaný šek na $85 000. Cože, zeptal se děda, místnost stuhla. Máma zbělela v obličeji. Ticho v jídelně bylo těžší než jakékoliv ticho, které jsem kdy cítil. 25 párů očí těkalo mezi mámou, dědou a mnou. Vidlička tety Mary zamrzla na půli cesty k ústům, strýček Thomas vypadal, že chce zmizet v křesle. Dokonce i krocan na stole jako by se přestal vařit, děda nezvýšil hlas. Nemusel. Jeho rakovinou oslabené tělo sice selhávalo, ale mysl měl bystřejší než kdy dřív. Chceš mluvit o pravdě, Viktorie, pokračoval tichým a pevným hlasem. Promluvme si o tom 9měsíčním poměru, který si měla, když jsi ještě říkala věrná manželka. Promluvme si o tom, jak si 26 let používala nevinné dítě jako štít, aby Patrik nikdy nespochybnil svěřenecký fond, který ti jeho rodina dala. Posunul ke mně složku blíž, jeho oči se ten večer poprvé setkaly s mýma, nesvítostí, ale s něčím, na co jsem čekala celý život. S hrdostí, skutečnou tichou hrdostí. Cítila jsem, jak mě za očima pálí slzy, ale odmítala jsem je nechat padnout. Ještě ne před ženou, která se ke mně celý život chovala jako k nepříjemnosti, kterou musí skrývat, pokud tu sedíte a srdce vám buší jako mě v tu chvíli, zastavte na chvíli toto video. Zhluboka se nadechněte a stiskněte tlačítko přihlásit se k odběru. Příběhy, jako je tento, budou od této chvíle jen intenzivnější. Děda se rozhlédl po stole, ruce se mu třásly. Ne ze strachu, ale ze vzteku. Chceš mluvit o pravdě, řekl. Pojďme si promluvit o pravdě. Dana otevřela složku. Jeho ruce už byly pevné. První dokument, který vytáhl, bylo 6 stran, seříznutých dohromady, laboratorní zpráva. Tohle, řekl, je test otcovství. Danina a Patrikova DNA. Zaplatil jsem ho sám v červenci 2018. Daně jsem odebral vzorek z kartáče na vlasy během Vánoc 2017. Patrikův z hrnku na kávu. Přečetl ze zprávy, pravděpodobnost otcovství 0,00%. Patrick Myers není Daniným biologickým otcem. Slova dopadla jako kameny. Tátovi zešedivěla tvář. Podíval se na mámu. Řekla si mi, což znamená, přerušil ho děda, že Viktorie měla poměr. Otázkou je, s kým. Vytáhl druhý dokument. 38 stran. Vázaný. Profesionální. Tohle je zpráva soukromého detektiva. Jamesona Colea jsem najal v srpnu 2018. Bývalý člen FBI. Stálo mě to $28 000. Vystopoval Viktorijin pohyb od června 1998 do března 1999. Děda otočil na stranu 12. Viktoria měla 9měsíční poměr s Richardem Harringtonem. Bohatý manažer Hedgeového fondu. Byl to Patrickův klient. Seznámili se na charitativním večírku 6. června 1998. Románek skončil 22. března 1999, 3 dny poté, co se narodila Dana. Cítila jsem, jak se místnost naklání. Stephanie zašeptala, ty si to věděl. 7 let? Dědeček ji ignoroval, vytáhl USB disk. Tenhle USB disk obsahuje 89 e-mailů mezi Viktorií a Richardem Harringtonem z let 1998 až 2006. Včetně jednoho z 20. dubna 1999. Dědeček se na něj podíval, rozbalil vytištěný e-mail, zvýrazněný žlutě. Z adresy v.myers.1972@aol.com na r.harrington@harringtonhedge.com. Datum 20. dubna 1999, 23 hodin 32 minut. Předmět,
naše domluva, přečetl ho nahlas. Richarde, potřebuji těch 85 000, o kterých jsme se bavili. Musí to skončit čistě. Patrik se to nikdy nesmí dozvědět. Jestli zjistí, že jsem ho podvedla, přijdu o svěřenecký fond, který pro mě jeho rodina založila. 4,5 milionu. Prosím, pošli to do pátku, zmizím z toho omylu, jak nejlépe budu umět. Ticho bylo dusivé. Máma vstala. Tohle je soukromá věc. Neměla si právo, přerušil jí děda. Měla jsem na to plné právo. To já platím za tvoje lži. Vytáhl poslední důkaz. Fotokopii šeku. Čistý. Nespochybnitelný. Stornovaný šek. $85 000 od Richarda Harringtona pro Viktorii Myersovou. Datováno 22. dubna 1999. Poznámka k vypořádání. Ten večer se tátovi poprvé zlomil hlas. Ty si od něj vzala $85 000. Děda se rozhlédl kolem stolu. Hlas mu poklesl. Ticho. Smrtelně. Proč jsem čekal 7 let? Protože jsem chtěl vidět, jací lidé se z vás stanou. Chtěl jsem vidět, jestli Viktorie někdy řekne pravdu, jestli se Patrik někdy postaví za Danu, jestli se Stephanie někdy bude chovat ke své sestře slušně. Podíval se na každého z nich. A dnes večer jste mi to ukázali. Pokusili jste se ji vymazat před celou rodinou kvůli penězům. Hlas se mu zlomil jen nepatrně. Dana je nevinná. Nežádala o to, aby se narodila. O nic z toho se neprosila, ale ty, Viktorie, si ji 26 let používala jako štít, jako pojistku. Cože, zeptal se, posunul mi složku přes stůl. Tohle jsem držel v ruce 7 let, čekal jsem na ten správný okamžik, čekal jsem, až mi ukážeš, kdo doopravdy jsi. A dnes večer si to udělal. V 19:18 se máma beze slova zvedla. Zvedla svou kabelku Hermes Birkenbach a vyšla z předních dveří. Její Mercedes třídy zvyjel z příjezdové cesty v 19:18 Ten večer se nevrátila. Ani následující, ani nikdy jindy. V 19:22 Stephanie vyběhla nahoru do koupelny ve 2. patře a zamkla dveře. Přes dveře jsem slyšel její pláč. O 23 minut později vyšla ven. Za senku měla rozmazanou, oči zarudlé. O té aféře jsem nevěděla, řekla. Přísahám, máma jen řekla, že nejsi tátova. Myslela jsi co? Řekla jsem a můj hlas byl ledový. Že je v pořádku mě ponižovat. Snažila se říct víc. Odešel jsem, mezi 7:30 a 8 večer odešlo 12 z 25 hostů. Mumlali omluvy. Bylo jim to nepříjemné. Rodinná záležitost. Zítra brzy ráno. Ve 8:45 zůstalo jen 8 lidí, já, děda, táta, Stephanie a 4 blízcí příbuzní, kteří nevěděli, kam jinam jít. Ve 21:45 seděl táta v dědově pracovně a volal rozvodovému právníkovi. Stál jsem za dveřmi. Slyšela jsem ho škvírou. Potřebuju rozvodového právníka, rychle. Ne, nemůžu čekat do pondělí, protože moje žena se právě před celou rodinou přiznala k 26leté lži. To je v pořádku. Řekl jsem, viděl mě tam stát. Nic neřekl. Jen přikývl. Ve 23:52 si mě děda zavolal do pracovny. Podal mi malý mosazný klíč. Bezpečnostní schránka, řekl. Hartfordská banka, číslo 1829. Tvoje jméno už na ní je. Je tam všechno, co potřebuješ. Podržel jsem klíč. Byl studený, těžký. Proč si mi to neřekl dřív? Zeptal jsem se, děda se na mě podíval. Jeho oči byly unavené, ale jasné, protože jsem potřeboval vědět, kdo jsou a kdo jsi ty, a teď už to vím,
28. listopadu v 10 hodin dopoledne jsem jela do Hartfordské banky na Pearl Street 320. Všichni jsme se sešli. Bankovní úřednici Nancy Bradfordové bylo 54 let. Měla milé oči. Pan Myers přidal vaše jméno do této schránky v červenci 2018, řekla. Řekl mi, že přijdete, až budete připraven. Schránka číslo 1829, 10x10x24 cm v trezoru ve sklepě. Otevřel jsem ji. Uvnitř jsem našla všechno. Zprávu o testu DNA. Originál z laboratoří Gene Trust v Bostonu. Datum testu 18. července 2018. Zpráva soukromého detektiva, 38 stran, vázaná, profesionální. V hodnotě $380,000, certifikáty akcií, 1200 akcií společnosti Apple Inc. V hodnotě přibližně $234,000 a dokument, který jsem nečekal, účet pro případ smrti, číslo 4, 829, 02, Bank of Hartford, určený příjemce, Dana Elizabeth Myersová. Účel, odstranění dluhu ze studentské půjčky. Částka $85,000, seděla jsem v autě a četla dědečkův dopis. Byl psaný modrým inkoustem, jeho písmo se mírně třáslo, strana 2, poprvé jsem pojal podezření, že něco není v pořádku, když ti bylo 10 let. Viktorie se k tobě chovala jako k přítěži, ne jako k dceři. Zeptala jsem se Patrika, jestli je všechno v pořádku. Odpověděl, právě se oblékla. Ale já jsem viděla pravdu, strana 4, vina. Když si v roce 2017 maturovala na střední škole, měla si projev o bezúhonnosti a řekla si, pravda je jediné dědictví, na kterém záleží. Tehdy jsem to věděla. Byla si jediná, která stála za záchranu, strana 6. V roce 2018 jsem si udělal test DNA, aniž bych ti to řekl. Promiň, potřebovala jsem důkaz, než jsem začala jednat. Výsledky mi zlomily srdce, ne proto, že bys nebyla Patrikova dcera, ale protože jsem si uvědomil, co Viktoria udělala. Použila tě jako štít, jako rekvizitu, jako pojistku. Strana 7. V roce 2023 jsem založil účet na pod. $85,000, přesná částka, kterou Viktoria vzala Richardovi. Krvavé peníze. Chtěla jsem, abyste je dostal zpátky. Čistý. Zdarma. Exekutor je může uvolnit okamžitě po mé smrti, žádné dědické řízení, žádné čekání, žádné závazky, strana 8. Dano, nic jim nedlužíš. Ani odpuštění, ani svou přítomnost, ani mlčení. Chata ve Vermontu je tvoje. Akcie jsou tvoje. A až odejdu, pravda bude taky tvoje, žádám tě jen o tohle, žij svobodně, žij čestně, žij tak, jak oni nikdy nemohli. Dědeček Edmund. 20. listopadu 2025, 20 minut jsem na parkovišti brečel. Ten dopis nebyla jen slova na papíře. Bylo to poprvé za 26 let, co si mě někdo z rodiny bez váhání vybral, děda psal přesně o tom okamžiku, který znal, o oslavě mých 10. narozenin, kdy máma zapomněla koupit svíčky a Stefaní místo nich svoukla ty na svém dortu. Všiml si všeho, každé maličkosti, každého chladného ramene, každého okamžiku, kdy jsem byla odstrčena na okraj stolu. Doslova i obrazně seděla jsem v autě s puštěným topením a 3krát si přečetla ten 8stránkový dopis. Každá stránka mi připadala, jako by dědeček natáhl ruku přes smrt, aby mi předal potvrzení, po kterém jsem toužila, když jsem mu konečně zavolala. Jeho hlas byl slabší než den předtím, ale byla v něm ocel. Přijď za mnou, zlatíčko, nemáme moc času. Ještě téhož odpoledne jsem jela přímo do Darienu. Dům teď voněl nemocnicí, antiseptikem a květinami, které se až příliš snažily překrýt pachloučení. Ale dědečkovi oči se stále rozářily. Když jsem vešla, následujících 5 dní jsme si povídali o všem, co v sobě 7 let dusil.
Vyprávěl mi příběhy o mé skutečné babičce Catherine, o tom, jak by mě měla vroucně ráda. Donutil mě slíbit, že se nikdy nebudu omlouvat za to, že existuji, pokud jste někdy měli prarodiče, kteří ve vás viděli to pravé, když to nikdo jiný neviděl. Napište dědečkovi do komentáře níže. Přečtu si každý z nich. Pak jsem mu zavolala. Zvedl to na druhé zazvonění. Přijď za mnou, zlatíčko, řekl. Měl slabý hlas. Nemáme moc času. 30. listopadu jsem jela 4,5 hodiny do Stowe ve Vermontu. Chata byla na adrese 482 Mountain Road, 1800 čtverečních stop, postavená v roce 1978, cedrové dřevo, kamenný krb, výhled na hory. Na stolku ležela kniha hostů, poslední zápis byl datován 15. října 2025, v den, kdy se dozvěděl svou diagnózu. Přišel jsem sem naposledy před diagnózou. Jestli tohle čteš, Dano. Teď je to tvoje. Udělej si z toho domov. Zůstala jsem 2 noci. Pak jsem odjela zpátky do Connecticutu. Potřebovala jsem dědečka ještě jednou vidět. Od 1. do 5. prosince jsem bydlel v dědečkově domě v Darienu. Rychle odmítl. Rakovina metastázovala, zvyšovala se léčba bolesti. Od 1. prosince se o něj začala 24hodinově starat hospicová sestra Barbara Chenová. 3. prosince byl dědeček stále při smyslech. Seděli jsme u okna. Zeptal se, viděl jsi tu četu? Viděl, řekl jsem. Je dokonalá. Dobře. Teď je to tvoje útočiště. Až bude hluk příliš velký, půjdeš tam. 4. prosince většinu dne prospal. Kapačka s morfiem byla zvýšena, 5. prosince v 2:30 ráno jsem seděl u jeho postele. Držela jsem ho za ruku. Ve 4:16 ráno naposledy otevřel oči. Dano, zašeptal, budeš v pořádku, zlatíčko. Lepší než v pořádku. Teď jsi volná. Odmlčel se. Jeho dech byl mělký. Miluji tě. Jsem na tebe hrdý. Já tě mám taky rád, dědo, řekl jsem ve 4:18 zavřel oči. Barbara potvrdila čas smrti. 5. prosince 2025, 4:18 ráno, klidný, bez bolesti. Byl jsem s ním jediný, Viktorie ho za těch posledních 5 dní ani jednou nenavštívila. Nepřišla ani Stephanie. Táta přišel jednou, zůstal 10 minut a odešel, volal jsem tátovi v 4:30 ráno, zvedl to po 7. zazvonění. Halo? Je pryč, řekl jsem, ticho. 10 vteřin. Zavolám do pohřebního ústavu, řekl. A bylo to. Žádné slzy. Žádná soustrast. Jen logistika. Dne 18. prosince 2025 ve 14 hodin jsme se sešli v advokátní kanceláři Myers & Whitfield, LLP v Hartfordu, 250 Constitution Plaza, 12. patro, konferenční místnost s výhledem na řeku Connecticut. Pozůstalostní advokátce Eleanor Pritchardové bylo 61 let, šedý oblek, brýle na čtení, žádné teplo. Děkuji vám všem, že jste přišli, řekla. Jsme tu, abychom přečetli poslední vůli Edmunda Charlese Myerse, sepsanou 21. listopadu 2025, ověřenou svědky a notářem. Seděli jsme kolem 14metrového stolu z třešňového dřeva. Já, Victoria. Patrick, Stephanie, Eleanor, 2 mladší spolupracovníci. Victoria seděla naproti mě. Od díků vzdání se na mě ani jednou nepodívala. Eleanor otevřela spis mé snaše, Victorii Lynn Myersové, přečetla, nic tu nenechávám. Důvody jsou zdokumentovány v přiložené příloze a zapečetěném dopise, který smí otevřít pouze Victoria. V dopise jsou popsány její činy, zrady a manipulace trvající 27 let, ví, co udělala. Dostane $0, 0 majetku,
nulový přístup k rodinným fondům, mladší spolupracovník podal Viktorii krémovou obálku s voskovou pečetí a monogramem M. Viktorii se roztřásly ruce. Neotevřela ji. Jen na ní zírala. Eleanor pokračovala. Své vnučce Stefanii N. Myersové odkazují částku $250,000, která bude rozdělena jednorázově. Podmínkou je, že podepíše doložku o nepopírání a zaváže se, že nebude tuto závěť zpochybňovat. Tuto částku jí neodkazuji z lásky, ale ze zákonné povinnosti. Umožnila krutost své matky. To je neodpustitelné. Stefanie zašeptala. To je všechno? Svému synovi, Patricku Edmundu Myersovi, odkazují $1,2 milionu a 40% podíl ve společnosti Myers & Whitfield, LLP, s následující podmínkou. Do 60 dnů po mé smrti musí podat žádost o rozvod s Viktorií Myersovou. Pokud tak neučiní, toto dědictví propadá a bude převedeno na Danu. Patrick umožnil zbabělost. Dávám mu jednu šanci, aby si vybral čestnost. Nick se podíval na Viktorii, pak na mě a pak dolů. Eleanor otočila stránku. Své vnučce Daně Elizabeth Myersové odkazují následující. Za prvé, svěřenský fond ve výši $1,1 milionu spravovaný společností Fidelity Investments s ročními výplatami $55,000 počínaje 27. rokem života. Za druhé, nemovitý majetek, četu na adrese 482 Mountain Road, Stowe, Vermont, v hodnotě $380,000, spolu s veškerým zařízením a vybavením. Za třetí, osobní majetek, sbírka šperků mé zesnulé manželky Catherine, oceněná na $190,000, včetně jejího diamantového zásnubního prstenu, safírového náhrdelníku a perlových náušnic. Za čtvrté, odpuštění dluhů, úplné splacení daněných studentských půjček v celkové výši $83,200, jistiny a naběhlých úroků, které budou vyplaceny přímo věřitelům do 30 dnů z účtu splatného po smrti zřízeného pro tento účel. 5. Portfolio akcií, 1200 akcií společnosti Apple Inc. V současné hodnotě přibližně $234,000, celková hodnota přibližně $2,067,200. Eleanor se pozastavila. Vzhlédla. A nakonec, řekla, osobní vzkaz od pana Myerse. Pomalu četla. Dana je jediné vnouče, které dalo přednost pravdě před chamtivostí, poctivosti před pohodlností a milosti před krutostí. Jako jediná je hodna jména Myers. Všem ostatním v této místnosti, měli jste 26 let na to, abyste udělali správnou věc, vybrali jste si mlčení, peníze, ego a teď nemáte nic. Eleanor zavřela složku. V místnosti bylo 12 vteřin ticho. Pak se podívala na Viktorii. Její hlas byl plochý. Chladný. Pan Myers se vyjadřoval jasně a byl při smyslech. Tato závěť je neotřesitelná. Dne 22. prosince, 4 dny po přečtení závěti, podala Viktoria žádost o rozvod, Nejvyšší soud Connecticutu, číslo případu FL 2025 009832. Navrhovatelka Mgr. Viktoria Lynn Myersová. Důvody: nesmiřitelné rozdíly, požadovala spravedlivé rozdělení manželského majetku. Zapomněla, že rodinný svěřenský fond nikdy nebyl majetkem manželů. Bez manželství neměla nic. Koncem prosince začal příběh prosakovat na veřejnost. Dne 28. prosince můj bratranec Thomas napsal na Facebook něco neurčitého o rodinných lžích. Po 3 hodinách to smazal. Ale screenshoty se šířily. Dne 2. ledna 2026 se toho chopily blogy Greenwich Gossip. Prominentní rodinný skandál. Dne 5. ledna tým Merrill Lynch pro dodržování předpisů označil Stefaniino jméno v hodnocení reputačních rizik. Dne 8. ledna Stefanie obdržela dopis s výpovědí. V 19 hodin 48 minut mi poslala e-mail. Předmět: vím, že tohle číst nebudeš. Dano. Dnes mě vyhodili. Nevhodné chování.
Neřekli to, ale já vím proč. Ta věc s dnem díků vzdání unikla na veřejnost. Jsem teď přítěží. Moc mě to mrzí. Za všechno. Vím, že už je pozdě, ale mrzí mě to. Stev, četla jsem to ve 21 hodin 3 minuty. Neodpověděla jsem. Ve 21 hodin 5 minut jsem její e-mail zablokoval. Dne 10. ledna Richard Harrington stáhl všechny své účty ze společnosti Myers & Whitfield LLP. Poslal Patrickovi e-mail s předmětem ukončení služeb. Patricku, vzhledem k nedávným událostem a veřejnému charakteru situace tvé rodiny přesouvám své účty u hedgeových fondů ke společnosti Kravat. S okamžitou platností. Není to nic osobního. Je to prozíravé. Roční poplatky 1,9 milionu dolarů, 34% příjmů firmy, Patrickův partnerský kapitál klesl přes noc o 28% hodnoty. Přes bratrance jsem se dozvěděl, že Patrick volal Richardovi 5krát, Richard to nikdy nezvedl, po 6. to zvedla Richardova asistentka a řekla. Pan Harrington se k tomu už nechce vyjadřovat. Richardův asistent se k tomu vyjádřil. Dne 12. ledna jsem poštou obdržel šek na $83 200, Bank of Hartford, číslo šeku 6182. V poznámkovém řádku stálo, pod distribuce podle podmínek účtu, dědeček si ten účet založil 2 roky před smrtí, před diagnózou, před dnem díků vzdání. Věděl, že ho budu potřebovat. Vložil jsem ho přes mobilní aplikaci. 14. ledna byla částka vyúčtována, 16. ledna jsem se přihlásil ke svému účtu na Vient. Zůstatek mé studentské půjčky ukazoval $0. Poprvé po 8 letech jsem nikomu nic nedlužil, 15. ledna jsem naposledy projel kolem Greenwichského domu. Na trávníku před domem stála cedule na prodej. 6200 metrů čtverečních lží, konečně prázdných, 16. ledna jsem se rozhodl. Zablokoval jsem Viktoriino číslo. Zablokoval jsem Stefaniino číslo. Zablokoval jsem jejich e-maily. Odstranil jsem jejich sledování na všech platformách. Tátu jsem nezablokoval. Ale stlumil jsem jeho oznámení, od čtení závěti mi poslal 4 zprávy, 18. prosince se omlouvám, 21. Prosince, měla jsem tě chránit, 28. Prosince, promiň, 4. Ledna, můžeme si promluvit, na jednu jsem odpověděla. Na 21. prosince. Řekl jsem, já vím. Na ostatní jsem neodpověděl. Nedlužil jsem jim svou přítomnost. Nedlužil jsem jim odpuštění. Nedlužil jsem jim přístup do svého života. Už ne zablokovat je mi připadalo jako odstranit závaží, které jsem nesl tak dlouho, že jsem zapomněl, jaké to je stát rovně. Už žádné noční SMSky od mámy, která předstírala, že je všechno normální, už žádné pasivně agresivní memy od Stefanie o rodinné loajalitě. Už žádné trapné, jak snášíš zprávy od táty, které ve skutečnosti znamenaly, prosím, nedělej to pro firmu ještě horší. A tak jsem se rozhodl, že to udělám. Poprvé byl můj telefon tichý a to ticho mi připadalo jako svoboda. 20. ledna jsem prostřednictvím Eleanor Pritchardové dostala zprávu. Richard Harrington se chtěl sejít. Souhlasil jsem. Jednou. Na veřejném místě. Maximálně 20 minut. Sešli jsme se ve Starbucks na Greenwich Avenue. Ve 3 odpoledne. Richardovi bylo 62 let. Šedivé vlasy, hodinky Patek Philippe, kašmírový kabát. Posadil se. Já jsem nestála. Nepodal jsem mu ruku. Děkuji vám za setkání, řekl. Vím, že jste nemusel. Máte 15 minut, řekl jsem. Chtěl jsem se omluvit za všechno, za tu aféru, za to, že jsem tam nebyl, za ty peníze. Myslíš těch $85 000, které si zaplatil mé matce, aby mě nechala zmizet? Odmlčel se. Tak to nebylo.
Přesně tak to bylo. Zaplatil si jí, aby mě skryla, aby skryla, co si udělal. A ona si za ty peníze koupila život, zatímco já jsem vyrůstal a přemýšlel, proč se na mě vlastní matka nemůže dívat, nevěděla jsem, že by, ty si to nechtěl vědět. To je něco jiného. Ticho. 8 vteřin. Máš pravdu, řekl. Nechtěl jsem to vědět. Byl jsem zbabělec. A pořád jsem. To je všechno? Zeptal jsem se. Ne. Chtěl jsem se zeptat, jestli můžu něco udělat, abych to napravil. Cokoliv. Nic. 26 let se nedá vrátit zpátky. Nemůžeš mi vrátit dětství, ve kterém jsem se cítila chtěná. Nemůžeš. Odmlčel jsem se. Podívala jsem se na něj. Vlastně je tu jedna věc. Naklonil se dopředu. Cokoliv. Nech mě na pokoji. Nekontaktuj mě. Neposílej mi dopisy. Nesnaž se mě odškodnit. Nepotřebuju tvůj pocit viny. Nepotřebuji tvé peníze. Nepotřebuji tě. Vstal jsem. Tady jsme skončili. Schůzka trvala 18 minut a 12 vteřin. Richard nechal na stole vizitku s ručně psaným vzkazem. Kdyby sis to někdy rozmyslel. Nechal jsem vizitku na stole. Nikdy jsem se neohlédl, ta schůzka s Richardem trvala přesně 18 minut a 12 vteřin, ale uzavřela kapitolu, o jejíž účast jsem nikdy nestál. Když jsem vycházela z toho Starbucksu. Do tváře mě udeřil chladný greenwichský vzduch a já si uvědomila něco mocného, nepotřebovala jsem jeho omluvu. Nepotřebovala jsem jeho peníze. Nepotřebovala jsem ničí vinu. Potřebovala jsem jen pravdu, kterou mi děda dal. 18. ledna jsem odjel zpátky do Vermontu. Na chatě jsem zůstal 10 dní, od 18. do 28. ledna. Chata voněla cedrem a dřevěným kouřem. Klub fungoval perfektně. Výhled byl přesně takový, jaký děda říkal, že bude, nekonečné hory. Žádný hluk, žádné lži. Jen klid, vybalila jsem šperkovnici, kterou mi děda odkázal. Sbírka mé babičky Catherine, diamantový zásnubní prsten z roku 1892, safírový náhrdelník z 20. let, perlové náušnice. Na poličce jsem našla album s fotografiemi, které tam děda nechal, moje fotky od novorozeněte do roku 2024, každá z nich popsaná jeho rukopisem. Moje skutečná vnučka, 4 hodiny denně jsem si psala deník. Prošla jsem 2 stezky. Stow Pinnacle a Sterling Pond. 3 dny jsem se nepodívala na telefon. 4. večer jsem seděl u ohně a něco si uvědomil. Už jsem se nezlobil, byl jsem jen unavený a připravený nechat to být. Dne 31. ledna jsem seděl na verandě vermontské chaty. Vzduch byl studený, hory byly pokryté sněhem. Ještě jednou jsem otevřel dědečkův dopis. Strana 8, poslední řádek. Teď jsi svobodný, ne kvůli penězům, ale protože znáš pravdu. Opatrně jsem dopis složil. Vrátil jsem ho do obálky. Pak jsem se podíval na hory a zašeptal, děkuju, dědo. Jsem volný. Od toho dne díků vzdání uplynuly 2 měsíce. Moje matka přišla o všechno. Moje sestra přišla o práci. Můj otec přišel o svého největšího klienta. A já sedím na chatě ve Vermontu, kterou vlastním. Nemám žádné dluhy. Mám svěřenecký fond, mám šperky, které patřily babičce, která mě skutečně milovala. Ale co víc, mám pravdu, dědeček říkával, jediné dědictví, na kterém záleží, je poctivost. To je pravda. Měl pravdu. Protože krev z vás rodinu nedělá. Peníze taky ne. Záleží jen na tom, kdo se rozhodne zůstat, když peníze a maska zmizí, a když masky oné noci na den díků vzdání spadly, zjistil jsem, kdo přesně všichni jsou. Máma si vybrala chamtivost.
Stefanie si vybrala pohodlnost. Táta si vybral mlčení. A dědeček? Děda si vybral mě. Pokud vás tento příběh rozlobil, zamrazilo vás z něj nebo vám připomněl, že pravda vždy vítězí, podělte se o něj s jedním člověkem, který ho potřebuje slyšet. Protože někde tam venku sedí někdo na druhém konci stolu a potřebuje vědět, že vy nejste ten problém. Oni jsou. Jmenuji se Colleen Mercerová. Je mi 34 let. Před 5 lety se na pohřbu mé sestry postavila moje vlastní rodina a před více než 200 lidmi prohlásila, že jsem ji zabila já. Žádný soud. Žádné důkazy, moje matka nic z toho nepotřebovala. Prostě to řekla dostatečně nahlas, aby to všichni slyšeli, a od té chvíle jsem se v očích lidí, kteří mě přivedli na svět, stal vrahem. Vymazali mě z rodiny. Žádné vysvětlování, žádné telefonáty, nic, pak mi před pár dny napsala matka. Táta je na jednotce intenzivní péče. Říkají, že mu zbývá jen 24 až 48 hodin. Jestli nepřijedeš, je to tvoje vina. Jel jsem celou noc, abych se vrátil, když jsem konečně dorazila k jeho lůžku, otec se na mě podíval, chytil mě za ruku a zašeptal 5 slov, která rozbila všechno, co jsem si myslela, že vím. Neřídila si, Colleen. Otevři tu krabici. Než vám řeknu, co bylo uvnitř té krabice a jak to úplně zničilo lež, se kterou jsem byla nucena žít 5 let, věnujte prosím chvilku tomu. Abyste dali like tomuto videu a přihlásili se k odběru, ale jen v případě, že vás někdy zradila vlastní rodina nebo vás obvinila z něčeho, co jste neudělali. A svou odpověď napište hned teď do komentářů, kdyby vás vaše rodina obvinila z úmrtí, které jste nezpůsobili, vrátili byste se, když ano, nebo nikdy. Nyní vás přenesu zpět do oné osudné noci. Ta zpráva přišla ve čtvrtek ve 23 hodin 47 minut hodin. Seděl jsem na našem gauči ve Franklinu v Tennessee. Ryan už šel spát. Na chodbě svítilo Emmino noční světlo, v domě bylo ticho až na hučení myčky, která dokončovala svůj cyklus. Rozsvítil se mi telefon. Číslo nebylo uložené, ale poznala jsem předvolbu 614, Columbus. Tvůj otec je na jednotce intenzivní péče v Riverside Medical, zápal plic, sepse. Říkají 24 až 48 hodin. Jestli se rozhodnete nepřijít, je to na vás. Mami. Přečetla jsem si to 3krát. Matčin hlas jsem neslyšela, ani prostřednictvím textové zprávy. Už 1847 dní. To číslo bylo přesné. Počítala jsem to. Věta to je na tebe mě zasáhla jinak, než asi zamýšlela. Byla to stejná věta, kterou použila před 5 lety, když stála v naší kuchyni 3 dny po nehodě, když jsem se ještě snažila dát dohromady, co se stalo. Jestli je Sophie pryč, je to tvoje vina, Colleen. Seděla jsem a zírala na obrazovku. Mohla jsem to smazat. Měla jsem to smazat. Ale už jsem otevírala mapy Google. Z Columbusu v Ohiu do Franklinu v Tennessee. 6 hodin a 12 minut Ryan mě našel, jak si balím tašku ve 12:28, stál ve dveřích naší ložnice a díval se, jak skládám svetr, který jsem nepotřebovala. Věděl to, vždycky to věděl. Nic jim nedlužíš, Cole, řekl tiše. Víš to, že? Já vím. Tak proč tam jdeš? Zapnul jsem tašku. Protože když nepůjdu, nikdy mě nepřestane zajímat, co mi chtěl říct. Ryan přešel pokoj a políbil mě na čelo. Zavolej mi, až tam budeš. Ne jestli, ale kdy, jako by věděl, že už jsem se rozhodla, odjela jsem v 4:30 ráno. Emma ještě spala. Políbila jsem ji na čelo, opatrně, abych ji nevzbudila, a zašeptala, máma tě má ráda. Pohnula se, ale neotevřela oči. Byly jí 4 roky. Nikdy nepoznala mé rodiče, nevěděla, že má babičku a dědečka 6 hodin na sever, kteří se rozhodli nevědět,
že existuje. Jel jsem po I-65 na sever tmou. Kentucky se objevilo ve světlech mých reflektorů krátce po 6. Slunce vyšlo někde za Louisville a zbarvilo oblohu do bledé a chladné barvy. Na odpočívadle kousek za hranicemi Ohio jsem Ryanovi napsala SMS. Za Louisville zbývá 4,5 hodiny. Okamžitě mi odpověděl, miluju tě, jeď opatrně. Koupila jsem si v automatu příšernou kávu a stála na parkovišti a pozorovala výjíždějící návěsy. Vzduch byl cítit naftou a mrazem, únor v Ohiu mi připadal jiný než únor v Tennessee, ostřejší, zlejší. Vrátil jsem se do auta, po připojení telefonu se automaticky spustil starý playlist. Písničky z roku 2020, písničky, které jsme si se Sofií zpívali. Přeskočil jsem první z nich. Než zazněl refrén, v 8 hodin 47 minut jsem přejel do Ohia. Stát vypadal pořád stejně. Dálnice, výjezdy, šedivá obloha, jako by tu nic neumřelo, než jsem zastavil pro benzín. Měl jsem 3 zmeškané hovory, všechny ze stejného čísla, všechny s předvolbou 614, Columbus. Nepoznal jsem ho. Nezavolal jsem zpátky, GPS mě navedla na silnici I-71, pak na 270, pak na výjezd na Riverside Medical Center. Nemocnice se objevila po mé pravici, rozlehlý komplex ze skla a betonu, který jsem neviděl 5 let, ale pamatoval jsem si ho naprosto jasně. Zaparkoval jsem ve 3. patře garáží, bylo 9 hodin 53 minut. Seděl jsem v autě 6 minut, ruce na volantu, zíral na palubní desku. Pak jsem Ryanovi napsala, jsem tady. Ahoj, Ryane. Okamžitě odpověděl, máš to mít. Nevěřila jsem mu, než vám řeknu, co se stalo v tom pokoji na jednotce intenzivní péče. Musíte pochopit, jakou noc Sophie zemřela. 26. září 2020. Byla sobota, strávili jsme víkend v domě mých rodičů u jezera Buckeye Lake, na malém místě, které vlastnili 20 let. Asi 40 minut od Columbusu, mělo to být poslední rodinné setkání předtím, než opravdu nastane podzim. Svátek práce už byl pryč. Vzduch měl ten správný nádech konce léta. Byl tam můj bratr Brett, kterému tehdy bylo 37 let, byl už od 6 večer, pivo, pak whisky, tak jak to vždycky dělával na rodinných oslavách. Byla s ním jeho snoubenka Laila. Moji rodiče šli spát kolem 10. Sophie bylo 19, studovala ve 2. ročníku na Ohio State. Měla celý život před sebou, nechtěla odejít. Bylo po 11. a Brett řekl, že táta chce, aby se dům zamkl. Měl klíče. Sophie se na mě podívala a řekla, můžeme zůstat ještě hodinu. Brett se chová divně. Měla jsem ji poslechnout, ve 22 hodin 58 minut mi Sophie napsala SMS-ku přes celou místnost. Počkej na mě. Nechci jet, když Brett řídí. Pil. Odepsala jsem jí, sednu si s ním dopředu. Ty si vezmeš zadní sedadlo. Tu zprávu mám pořád v telefonu, nikdy jsem ji nevymazala. Je to poslední věc, kterou mi kdy řekla, odjeli jsme z domu u jezera ve 23:02, Brett trval na tom, že bude řídit. Byla jsem unavená. Měla jsem se s ním kvůli tomu pohádat, ale neudělala jsem to. Myslela jsem, že si sednu dopředu, budu ho držet vzhůru a dohlédnu na to, aby se soustředil. Sophie si sedla na zadní sedadlo za něj, já si sedla na místo spolujezdce. Brett nastartoval motor, zastavili jsme u rychlostní silnice na silnici 37. Brett chtěl Red Bull. Sophie potřebovala na záchod. Natankoval jsem. $38.50, tu částku si pořád pamatuju. Nad pumpou číslo 4 byla bezpečnostní kamera, tehdy jsem o tom nepřemýšlel, ale můj otec ano. O rok později zaplatil manažerovi $200 za kopii toho záznamu. Sophie si koupila Skittles. Brett si koupil cigarety, což bylo zvláštní, protože nekouřil, později jsem si uvědomil, že to bylo z nervozity.
Už něco plánoval, vrátili jsme se do auta, Brett na místě řidiče, Sophie za ním, já na místě spolujezdce. Ve 23:08 jsme vyjeli z parkoviště Speedway a zamířili na jih po silnici 37 směrem na Dublin. Brett zesílil hudbu. Příliš nahlas, jako by se snažil něco přehlušit. Vzpomínám si, jak se prořízl Sophien hlas. Brette, jedeš moc rychle. Brett se zarazil. Řekl jsem, že jsem v pohodě. Pak se rozsvítila světla. Náraz. Černá. Další věc, kterou si pamatuji, je, že jsem se o 3 dny později probudil v nemocničním pokoji a nade mnou stáli máma a Brett. Měl jsem otřes mozku. V obou rukou jsem měl véčka, vedle postele vytrvale pípal monitor. Pamatuješ si, co se stalo? Zeptala se mě matka. Snažila jsem se přemýšlet. Hlavu jsem měla plnou statické elektřiny. Jeli jsme autem. Kde je Sophie? Matčin obličej mi to řekl dřív než její slova. Sophie to nepřežila, Colleen. Vzduch opustil místnost. Brett stál za ní se skříženýma rukama. Tvářil se podivně, příliš klidně, příliš kontrolovaně. Co se stalo? Zašeptala jsem. Řídil si, plukovníku, řekl Brett. Jeho hlas byl vyrovnaný, klidný. Jako by to měl nacvičené. Ty si to nepamatuješ? Říkal si, že si v pohodě řídil. Zírala jsem na něj. Neřídil jsem. Řídila si, řekla máma. Pevně, jistě. Řekla to policie. Nepamatuješ si to kvůli otřesu mozku? Doktoři říkali, že výpadky paměti jsou normální, snažil jsem se přemýšlet. Snažil jsem se vrátit vzpomínky zpět. Ale nic tam nebylo. Jen světla reflektorů a náraz a Sophien hlas, Brette, jedeš moc rychle. To bylo všechno. Ale Brett mi říkal, že jsem řídil, matka mi říkala, že jsem řídil, že jsem měl otřes mozku a že Sophie je mrtvá. Druhý den přišla do nemocnice Laila. Brettova snoubenka, zdravotní sestra v jiné nemocnici, podala výpověď na policii. Colleen říkala, že je v pořádku, že může řídit, řekla Laila detektivu Vadeovi Collinsovi. Brett se nabídl, ale ona trvala na svém, zdálo se jí, že je v pořádku. Hlášení o nehodě bylo podáno 2. října 2020, rodič řidiče, Colleen Mercerová. Nebylo vzneseno žádné obvinění. Vyšetřování bylo uvedeno jako probíhající. Ale nikdy z něj nic nevzešlo, nikdy jsem nebyl zatčen, nikdy jsem nebyl odsouzen, ale nepotřeboval jsem odsouzení. Moje rodina už byla rozhodnutá, můj otec přišel do nemocnice ve středu 30. září. Zdržel se 8 minut. Nechtěl se mi podívat do očí. Musíš si odpočinout, zlatíčko, řekl. Tati, nepamatuju si, že bych řídila. Odvrátil pohled. Doktor řekl, že je to normální. Pak odešel, jako by před něčím utíkal. Nevěděla jsem před čím. Sophien pohřeb se konal 8. října 2020. Čtvrtek 14 hodin, pohřební ústav Riverside ve Westerville, na stejném místě, kde jsme před 6 lety pohřbili mého dědečka. Přišly 200 lidí. Možná víc. Sophie ležela v uzavřené rakvi, bílé s růžovými růžemi. Náraz byl příliš silný na otevřenou rakev. Místo toho tam byla její fotka, maturitní snímek z května. Usmívala se. Vypadala tak mladě, seděla jsem v zadní řadě, na pohřbu své vlastní sestry, a připadala jsem si jako vetřelec. Vedle mě seděla teta June, sestra mého otce. Jak se držíš, zlato? Zašeptala. Nevím. To byla pravda. Nevěděla jsem, jak se mám cítit. Smutek a pocit viny se proplétaly tak pevně, že jsem je nedokázala od sebe rozeznat. Pohřeb se konal na hřbitově ve Westerville, sekce C, parcela 47, když spouštěli rakev, začalo lehce pršet. Matka stála u hrobu a Brett ji držel.
Otec stál vedle nich a zíral do země. Já jsem stála o 10 metrů dál, sama. Ryan stál vedle mě a držel mě za ruku, ještě jsme nebyli manželé, ale byl to jediný člověk, který se na mě od té nehody nedíval jinak. Pastor řekl, odevzdáváme Sofíno tělo zemi, zem k zemi, popel k popelu. Všichni jsme se rozesmáli. Matka se otočila. Podívala se přímo na mě a řekla to dostatečně nahlas, aby to všichni slyšeli. Zabila si svou sestru, Colleen. Zabila si moje dítě. Nekřičela, neplakala, jen to konstatovala jako fakt. Slyšelo ji 200 lidí. Nikdo neřekl ani slovo. Nikdo se mě nezastal. Dokonce ani můj otec, teta June zalapala po dechu. Ryanova ruka se sevřela kolem mé. Brett jí neodporoval. Jen tam stál, držel mou matku, tvář měl prázdnou. Stála jsem tam v dešti a něco jsem si uvědomila. Už jsem nebyla jejich dcera, byla jsem dcera, která zabila Sofii. Pokud vaše rodina někdy uvěřila osobě, která mluvila nejhlasitěji, místo osobě, která mluvila pravdu, zanechte v komentářích níže slovo pravda. Ten večer se moje rodina sešla v domě mých rodičů v Dublinu. Nebyl jsem pozván. Ve 20 hodin 32 minut mi otec napsal, tvoje matka potřebuje prostor. Možná bys měl taky. To byla poslední textovka, kterou mi otec poslal. Na 4 roky a 4 měsíce, v týdnech po pohřbu jsem slyšel různé věci, hlavně od tety June. Byla jediná, kdo se mnou ještě mluvil. Matka všem říkala, že jsem jel rychle, že mě Brett prosil, abych zpomalil, že Sophie měla strach. Ta historka se šířila rodinou, kostelem mých rodičů, čtvrtí v Dublinu, kde jsem vyrůstala. Stala jsem se dcerou, která zabila svou sestru. 3. listopadu mi Brett poslal jednu SMSku. Musíš vyhledat pomoc, Colleen. Tomu, co jsi udělala, se musíš postavit čelem. Neodpověděla jsem. Jeho číslo jsem si ale nezablokovala. Chtěla jsem si zapamatovat, co si o mě myslí. Do listopadu jsem se přestala snažit někoho přesvědčit. S Ryanem jsme se vzali u soudu 14. listopadu 2020. Jen my 2 a 2 svědci. Žádná rodina, žádné oznámení. V květnu 2021 jsme se přestěhovali. Ryan dostal pracovní nabídku ve Franklinu v Tennessee. Logistická společnost potřebovala vedoucího účetního. Já jsem si našla práci na dálku, kde jsem dělala koordinaci provozu pro neziskovou organizaci. Zbalili jsme 26metrový úhaul a vyrazili na jih po silnici I-65. Rodičům jsem neřekla, že opouštím Ohio. Prostě jsem zmizela. Stejně jako oni mě nechali zmizet. Emma se narodila 18. prosince 2021 ve Williamson Medical Center. Vážila 6 liber a vážila 4 unce. Má jméno? Zeptala se sestra, odpověděla jsem. Emma. Po nikom. Ani po mé matce, ani po Ryanově matce. Prostě Emma. Čistá. Nová. Hodiny. Matka se svou vnučkou nikdy nesetkala. Nikdy jsem jí neřekla, že Emma existuje. Vybudovali jsme si život ve Franklinu, na adrese 412 Magnolia Lane, malý domek s oploceným dvorem. Emma začala loni chodit do školky. Ryan dělal staršího kontrolora. Já jsem dál pracovala. Měli jsme přátele. Rutina. Normální život, ale nemohla jsem pohřbít tíhu smrti, kterou jsem nespůsobila. Jednou, když jí byly 3 roky, se mě Emma zeptala, mami, proč nemám babičku a dědečka? Ne, odpověděla jsem, máš, holčičko. Jen žijí daleko. Nebyla to lež. Opravdu žili daleko, a to ve všech důležitých ohledech. Vešla jsem do zdravotnického centra Riverside 14. února 2026 v 10 hodin 7 minut, na svatého Valentína. Ironie mi neunikla. Z automatu ve vstupní hale jsem si vzal návštěvní průkaz, číslo průkazu a 0412, na průkazce bylo kostičkovaným písmem vytištěno mé jméno.
Colleen Mercerová. Byl to zvláštní pocit vidět to jméno tady, v téhle budově, v tomhle městě, jako bych byla někým, kým jsem bývala. Výtah mě vyvezl do 5. patra. Vidím tě. Dveře se otevřely a já to okamžitě ucítila. Dezinfekci rukou, čisticí prostředek na podlahy, tu zvláštní zatuchlost, kterou mají jen nemocnice. V téhle nemocnici jsem už jednou byla, před 5 lety, když mi řekli, že Sophie je mrtvá. Ten zápach byl stejný, moje matka seděla v čekárně na vinilové židli u okna. V televizi nad ní hrála CNN, stlumená. Když jsem vešla, vzhlédla. Nestála. Jdeš pozdě, řekla, podíval jsem se na hodinky. Říkala si 8:40 hodin. Jsem tu za 10. Vypadala starší, než jsem si pamatoval. 65. Ale vypadala na 70. Šedivé vlasy stažené do pevného drdolu, vrásky kolem úst, které tam dřív nebyly. Dívala se na mě, jako bych byla duch, kterého pohřbila, já se na ní díval jako na cizího člověka. Kde je Brett? Zeptala jsem se. Brzy tu bude. Tvůj otec je v pokoji 512. Začala jsem kráčet směrem k jednotce intenzivní péče. Colleen, zavolala, zastavila jsem se. Tvůj otec byl včera večer pod vlivem léků, řekla. Nebyl ve své kůži. Jestli říkal něco divného, nevykládej si to. Ne, řekla jsem, neodpověděla jsem. Pokračoval jsem v chůzi, před pokojem 512 na mě čekala sestra. Na odznaku měla napsáno Patel. Jste z rodiny, zeptala se. Jsem jeho dcera. Ptal se po někom jménem Colleen. To jste vy? Ano. Zaváhala. Je intubovaný, většinu času pod sedativy, ale mívá chvíle, kdy je při smyslech. Jestli ho chceš vidět teď, je to dobře. Jeho životní funkce jsou nestabilní. Ano. Jaká je jeho prognóza? Není dobrá. Zápal plic přešel v sepsi. Selhávají mu orgány. Je mi to líto. Přikývl jsem. Můžu jít dovnitř? Samozřejmě. Strčil jsem do dveří. V místnosti bylo šero. Monitory tiše pípaly. Injekční pumpa hučela. Ventilátor syčel v rytmu. Otec ležel v posteli. Malý pod bílým povlečením. Vždycky to byl velký muž. Měřil 1,80 m, mechanické ruce, široká ramena. Muž, který by dokázal zvednout blok motoru a vypadalo by to jednoduše. Teď vypadal, jako by se ztrácel. Měl otevřené oči. Viděl mě. Jeho ruka se pohnula, dlaní vzhůru, jako by chtěl, abych přišel blíž, přešel jsem místnost a postavil se vedle postele. Ahoj, tati, řekla jsem tiše. Pokusil se promluvit, ale hadička ventilátoru mu v tom zabránila. Něco zamumlal. Nedokázala jsem to pochopit, dveře za mnou se otevřely. Vešla máma. Neunavuj ho, Colleen. Otec k ní přenesl pohled. Vypravil ze sebe jedno slovo. Ven. Ve dveřích se objevila sestra Patelová. Medam, žádá o soukromí. Možná jim dejte pár minut. Matce se stáhla čelist, ale odešla. Dveře se s cvaknutím zavřely, otec sáhl pod polštář. Ruka se mu třásla. Něco vytáhl. Mosazný klíč, malý, starý, na okrajích zašlý. Bylo na něm vyryté číslo, slabé, ale čitelné, 2, 1. 4. Vtiskl mi ho do dlaně, jeho stisk byl překvapivě silný. Podívala jsem se na klíč. Byl teplý od jeho ruky. Co je to? Zašeptala jsem, pokusil se znovu promluvit, ale trubička ho zastavila. Slabě gestikuloval směrem k tlačítku pro přivolání sestry. Stiskla jsem ho. Vrátila se sestra Patelová. Co potřebujete? Otec ukázal na masku ventilátoru.
Pochopila. Rychle se pohnula, mírně upravila hadičku a poskytla mu několik vteřin dýchacích cest. Ještě chvilku, řekla. Ať je to rychle. Otec se na mě podíval. Jeho hlas zněl ochraptěle, sotva slyšitelně. Box 214, Fifth Third, Hendersonville Branch, ať to Brett nevidí. Ne, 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 monitor začal pípat rychleji. Sestra Patelová se vrátila dovnitř a vyměnila masku. Víc času vám dát nemůžu, řekla, ale otec ještě neskončil. Znovu mě chytil za ruku a přitáhl si mě k sobě. Zašeptal dalších 5 slov. Neřídila si. Colleen. Pak si odkašlal. Monitory se rozkřičely. Sestra Patelová stiskla tlačítko pro přivolání pomoci. Potřebuji, abyste ustoupil, řekla. Přiběhli další zaměstnanci. Tlačili mě ke dveřím. Poslední, co jsem viděla, byla otcova tvář, jeho oči upřené do mých. Pak se dveře zavřely, když jsem vyšla ven, byl Brett na chodbě. Bylo mu už 42 let, byl stále vysoký a široký, ale jeho tvář zestárla. Kolem očí měl vrásky, vlasy na spáncích mu šedivěly, viděl, že něco držím. Co ti dal, zeptal se, sevřel jsem pěst kolem klíče. Nic. Colleen. Jak se má Laila? Zeptal jsem se, zamrkal. Má se dobře. My jsme v pořádku. Prošla jsem kolem něj k výtahu. Kam jdeš, zavolal za mnou. Pro kafe. Neohlédla jsem se, jela jsem do banky Fifth Third v Hendersonville. Z nemocnice to bylo 18 kilometrů, v poledním provozu 22 minut. O kávě jsem lhala. Klíč mi celou cestu hořel v kapse. Neřídila si, Colleen. 5 let, 1847 dní a otec mi právě řekl, že jsem neřídila, banka byla na Main Street, malá pobočka ve městě, kde jsem nikdy předtím nebyla. Zaparkovala jsem na parkovišti a 3 minuty seděla v autě a zírala na klíček v ruce. Pak jsem vešla dovnitř, u přepážky mě přivítal bankéř. Na její jmenovce stálo Sharon. Potřebuji se dostat do bezpečnostní schránky, řekl jsem. Máte klíč a průkaz totožnosti. Obojí jsem jí podal. Podívala se na klíč. Schránka 214. Podívám se na účet. Napsala do počítače, zamračila se a znovu napsala. Pak se na mě podívala. Slečno Mercerová, na této schránce jste uvedena jako oprávněný uživatel. Vaše jméno bylo přidáno v srpnu 2022. Cože? Váš otec, Grant Mercer, vás přidal jako spoluuživatele 14. srpna 2022. Máte plný přístup. Před 3,5 lety na tuhle schránku přidal moje jméno a ona mi to nikdy neřekla. Sharon mě zavedla do trezoru, malé místnosti s kovovými krabicemi lemujícími stěny. Použila svůj a můj klíč, aby otevřela schránku 214. Poskytnu ti soukromí. Řekla. Nespěčejte. Odešla, stál jsem sám v malé prohlížecí místnosti a zíral na krabici. Byla kovová. Asi 10 cm široká, 5 cm vysoká, 24 cm hluboká. Zvedl jsem víko, uvnitř bylo 6 manilových obálek uspořádaných, označených a nahoře dopis adresovaný mě otcovým rukopisem. Colleen ho otevřela jako první. Když jsem ho zvedla, roztřásly se mi ruce. Dopis byl 4stránkový, psaný rukou, modrým inkoustem, datovaný 14. srpna 2022, v den Sofijných narozenin. Bylo by jí 22. Colleen, jestli tohle čteš, tak jsem buď mrtvý, nebo umírám a dlužím ti pravdu, kterou jsem ti měl dát už před 5 lety. Brett mi to řekl ten večer v nemocniční kapli. Bylo 3 hodiny 42 minut ráno 27. září 2020, 6 hodin po nehodě. Našel mě, jak sedím sama.
Třásl se a plakal. Říkal, že řídil. Říkal, že mu Sophie řekla, aby zpomalil. Vyjel na ni. Řekl, že poslední, co si pamatuje, je její hlas, Brete, prosím. A pak ten náraz říkal, že se probudil. Ty jsi byl v bezvědomí a Sophie byla pryč. A on se rozhodl. Vyměnil si s tebou místo. Říkal mi, že byl vyděšený, že kdyby věděli, že je opilý, přišel by o všechno, obchod, budoucnost, všechno, co jsem pro něj vybudovala, a pak mě prosil, abych to neříkal tvé matce. Měla jsem jít hned na policii. Měla jsem jim říct pravdu. Měla jsem tě chránit, ale neudělala jsem to, tvoje matka řekla, nemůžeme přijít o obě děti. Colleen je silná. Ona to přežije. Brett vězení nepřežije. A já jí věřila, nebo jsem jí chtěla věřit, protože to bylo jednodušší, než se jí postavit, říkala jsem si, že jsi silný. Měla si Ryana. Přežiješ to. Brett neměl nic než ten obchod a svou budoucnost. Kdyby šel do vězení, nikdy by se z toho nevzpamatoval. Myslela jsem, že chráním svou rodinu. Chránil jsem lež, než jsem si uvědomil, jak moc jsem se mýlil. Byl si pryč. Odstěhoval ses. Nebral si mi telefony. Tak jsem ti postavil tuhle krabičku. Najal jsem si soukromého detektiva. Získal jsem nahrávky. Napsal jsem místopřísežné prohlášení. Všechno jsem zdokumentoval, nemohl jsem ti dát spravedlnost, dokud jsem byl naživu, ale mohl jsem se ujistit, že pravda přežije. Nečekám, že mi odpustíte. Já bych neodpustil. Ale zasloužíš si, aby se ti vrátilo tvé jméno. Zasloužíš si přestat nést Sophiinu smrt. Využij to, jak budeš potřebovat. Milovala jsem vás oba, ale vybrala jsem si dítě, které chtěla tvoje matka, a zemřu s vědomím, že to byla ta nejhorší věc, kterou jsem kdy udělala. Je mi to líto, zlatíčko, tati, dole byla pečeť notáře, datovaná 14. srpna 2022, ověřená Karen Westfieldovou. Přečetl jsem si ji 2krát. Pak jsem ji odložil a otevřel první obálku, hvězdička obálka 1. Zpráva o nehodě a fotografie z místa nehody, hvězdička oficiální zpráva o nehodě. Zpráva číslo 2020, FR 091438, podaná 2. října 2020. Úřad šerifa okresu Franklin. Zřejmě řidička Colleen Mercerová, ale pod ním byly fotografie z místa činu, 14 fotografií, které jsem nikdy neviděl. Auto omotané kolem stromu. Strana řidiče pomačkaná, úhel nárazu neodpovídal příběhu, který vyprávěli. A jedna fotka, u které se mi zastavil dech, Brett stál vedle vraku, tvář měl bledou, oči vytřeštěné. Vypadal vyděšeně, hvězdička obálka 2. Záběry z benzinové pumpy, hvězdička DVD v plastovém obalu. Označené otcovým rukopisem. Speedway, silnice 37, září 2020, 23 hodin 2 minuty hodin. Pod ním poznámka. Zaplaceno $200 správci za kopii. GM. Tady jsem se na to nemohl dívat, ale věděl jsem, co to ukáže. Brett nastupuje na místo řidiče, obálka 3. Zvukový přepis z 911. 3 stránky. Volání, které svědek uskutečnil 26. září 2020 ve 23 hodin 21 minut hodin. Volající Jerry Palmer. Řidič nákladního vozidla, nezávislý svědek, linka 04. Viděl jsem ho, řidiče, jak jede nejméně 65, možná 70. Vydržel to. V té zatáčce, to je sebevražda. Operátorka, vůz se řítí do protisměru, vidíte teď toho řidiče. Palmer, kolem auta jsou lidé. Nemůžu. On, ne ona. Řidiče muže viděl dříve, než mu někdo řekl,
Co má vidět, obálka 4. Otcova poznámka. 1 stránka. Psáno na stroji. Datováno 27. září 2020. Ve 3:42 ráno Brett mě našel v kapli. Třásl se. Řekl, tati, řídil jsem. Spanikařil jsem. Colleen byla v bezvědomí. Myslel jsem si, že když zjistí, že jsem opilý, o všechno přijdu. Máma se to nesmí dozvědět. Prosím, tati, prosím. Otec to věděl, do 6 hodin od Sofíny smrti, a neřekl nic, obálka 5. Zpráva soukromého detektiva. 22 stran. Carver Associates, Cincinnati. Datováno 18. dubna 2021. Předmět, zajištění vyšetřování a vyšetřování případů, které se staly předmětem vyšetřování, Brett Mercer, zjištění, celkový dluh $89 400. Dluh na zahraničních sázkových účtech ve výši $52 000. Osobní půjčky a kreditní karty ve výši $37 400. Plán nástupnictví v podnikání zaveden, Grant Mercer na převod vlastnictví společnosti Mercer Automotive. Odhadovaná hodnota $2,1 milionu na Bretta Mercera, do posouzení osobní stability, poznámka, obvinění z řízení pod vlivem alkoholu nebo neúmyslného zabití by nástupnictví diskvalifikovalo. Brett nelhal jen proto, aby zachránil sám sebe, lhal, aby zachránil $2 miliony, obálka 6. Nepodepsané čestné prohlášení ze dne 3. května 2021. Já, Grant Mercer, tímto pod trestem křivé přísahy přísahám, že můj syn Brett Mercer se mi 27. září 2020 přiznal, že on, nikoli Colleen Mercerová, řídil vozidlo v době smrtelné srážky, která měla za následek smrt Sophie Marie Mercerové. Pokračovalo to na 2 stranách, podrobně, konkrétně, právně, nikdy nepodepsané, nikdy notářsky neověřené, nikdy nezaložené, papírovou sponkou k němu byl nalepený lístek s otcovým rukopisem, nemohl jsem to udělat. Jestli to založím, tvoje matka mi to nikdy neodpustí. Brett půjde do vězení. Podnik se zhroutí. Naše rodina bude zničena. Je mi to líto, Colleen. Jsem zbabělec. Ale tohle si nechám pro případ. Že bys to někdy potřebovala. Tati. Seděl jsem v té pozorovatelně 40 minut. Přede mnou se rozprostřely stvrzenky, protokol o nehodě, záznam z benzinové pumpy, přepis z tísňové linky, otcova poznámka, zpráva soukromého detektiva, nepodepsané místopřísežné prohlášení. Otec mi sestavil případ, připravený k obžalobě, připravený očistit mé jméno, a nikdy ho nepoužil, věděl to, 5 let, a místo ochrany mi zanechal důkaz. Neplakal jsem. Cítila jsem něco chladnějšího než smutek. Jasno, nenechali mě jen tak vzít vinu na sebe. Potřebovali mě, v bance jsem si udělal kopie. Sharon mi pomohla, aniž by se mě na něco ptala. Pak jsem odjel zpátky do nemocnice. Bylo 13 hodin 48 minut, když jsem vešel do čekárny JIP. Brett a moje matka tam seděli na stejných židlích, otec byl stále v bezvědomí. Přijela Laila. Teď byla Brettova manželka. Vypadala nesvá, jako by tu nechtěla být, posadil jsem se naproti nim. Položil jsem na stůl mezi nás manilovou složku. Co je to? Brett se zeptal. Táta mi nechal bezpečnostní schránku, řekla jsem, plnou věcí, které si schovával, tu noc, kdy Sophie zemřela. Brettův obličej zbělel. Matka řekla, Colleen, tvůj otec byl pod vlivem léků. Nebyl sám sebou. Otevřela jsem složku. V hlášení o nehodě se píše, že jsem řídila já, řekla jsem, ale na fotkách z místa nehody je vidět, že nejhorší náraz odnesla strana řidiče. Kdybych řídil já a narazil do toho stromu tak, jak se píše ve zprávě, byl by průběh poškození jiný.
Položil jsem fotografie na stůl, ve dveřích se objevila teta June. Přijela, zatímco jsem byl pryč. Přistoupila blíž. To je směšné, řekla matka, vytáhla jsem další položku. Táta získal záznam z bezpečnostní kamery z rychlostní silnice číslo 37, s časovým údajem 23 hodin 2 minuty, 18 minut před Sofínou smrtí. Položil jsem obal z DVD na stůl. Je na něm vidět, jak nastupuješ na místo řidiče, Brette. Ne já. Brett vstal. Nevíš. O čem mluvíš? Hlas se mu třásl, vytáhl jsem přepis z tísňové linky. Přepis hovoru, 26. září 2020, 23 hodin 21 minut hodin, svědek Jerry Palmer. Přečetl jsem nahlas. Viděl jsem ho jet minimálně 65, možná 70 kilometrů za hodinu, on, ne ona, ne já. Teta June začala plakat, Laila na Bretta zírala. Matka se pokusila vzít složku, stáhl jsem ji zpátky. Tu noc, kdy Sophie zemřela, napsal táta ve 3 hodiny 42 minut ráno poznámku, řekla jsem. Brett ho našel v nemocniční kapli a Brett mu řekl pravdu. To je pravda, řekl jsem. Přečetla jsem z poznámky. Řídil jsem, tati. Spanikařil jsem. Myslel jsem si, že když zjistí, že jsem opilý, o všechno přijdu. Cože, zeptal jsem se, Brett nedokázal dokončit zapírání. Jeho ústa se otevřela. Nic z nich nevyšlo. Táta si v roce 2021 najal soukromého detektiva, pokračovala jsem. Zjistil, že dlužíš $89 000, že se chystáš zdědit 2milionový podnik a že obvinění z neúmyslného zabití pod vlivem alkoholu tě diskvalifikuje. Položil jsem na stůl zprávu soukromého detektiva. Takže si mě nechal vzít vinu na sebe. Laila se postavila. Odstoupila od Bretta. Brette, řekla, řekni mi, že lže. Laila se od něj odvrátila, neodpověděl, podívala jsem se na matku. Táta v dopise napsal, že si mu řekla, nemůžeme přijít o obě děti. Colleen je silná. Ona to přežije. Vybrala si z Bretta. Obětovala si mě, abys ho ochránila. Matčina tvář byla kamenná. Ty nechápeš, co by to s touhle rodinou udělalo. Ne, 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 ne. Deniso, můj bože, zašeptala teta June, vstala jsem. Nechci tvoje peníze, řekla jsem. Chci zpátky své jméno. Chci, aby Sofína smrt patřila tomu, kdo ji způsobil. A chci, abys věděla, že s tvou lží končím. Zvedl jsem složku. Udělal jsem si kopie. Jednu pro šerifa, jednu pro pojišťovnu, jednu pro rodinného advokáta a jednu pro mě. Cože, zeptal jsem se, vykročil jsem ke dveřím. Brett zavolal za mnou. Colleen, počkej. Ne. Zastavila jsem se u dveří do pokoje 512. Můj otec byl stále pod sedativy. Stále umíral. Vešla jsem dovnitř a políbila ho na čelo. Děkuji, zašeptala jsem a odešla. Kdybys byla na mém místě, odpustila bys otci, který věděl, že jsi nevinná, ale 5 let mlčel. Ano, odpověděla jsem. Do komentářů napište ano nebo ne, ten večer jsem odjel zpátky do Franklinu. Nezůstal jsem kvůli otcově smrti. Zemřel ve 23 hodin 38 minut. Volala mi matka. Neodpověděl jsem. Druhý den ráno mi přišla hlasová zpráva, důkazy jsem podal následující týden. Doporučenou poštou na úřad šerifa okresu Franklin, na pojišťovnu Progressive, rodinnému právníkovi Dalou Simonsovi. Nežádal jsem je, aby Bretta stíhali. Nic jsem nepožadoval, jen jsem chtěl mít ve spise pravdu, co se stalo. To nebyla pomsta. Byl to důsledek, pojišťovna případ znovu otevřela. Brettovi obchodní partneři se začali vyptávat.
Laila koncem února podala žádost o rozluku. Matka nezavolala, neomluvila se. Nic z toho nevzala na vědomí, teta June mi 22. února napsala. Brett přichází o podnikání. Tvoje matka nechce s nikým mluvit. Celá rodina se rozpadá. Je mi to líto, miláčku, ale udělala si správnou věc. A tak jsem se na ní podívala, necítila jsem se vítězně, cítila jsem se unavená, ale také lehká, jako bych odložila něco, co jsem v sobě nosila příliš dlouho. Dne 26. února 2026 jsem se naposledy vrátil do Ohá. Byly to Sofíiny narozeniny. Bylo jí 25. Neviděl jsem svou rodinu, místo toho jsem jel na hřbitov ve Westerville. Z parcela 47 na náhrobku stálo Sophie Marie Mercerová, milovaná dcera a sestra. Nebylo tam napsáno, jak zemřela. Přinesla jsem květiny, 7 krásky. Byly její oblíbené. Emma to ráno nakreslila obrázek. Duhu a 2 postavičky držící se za ruce. Nahoru napsala rozvyklanými písmeny pro tetu Sofii. Složila jsem ho a položila k podstavci kamene, pak jsem si klekla do trávy a poprvé po 5 letech jsem se sestrou promluvila. Omlouvám se. Že mi trvalo tak dlouho, než jsem se vrátila, řekla jsem. Mrzí mě, že jsem se nechala přesvědčit, že jsem tě zabila. Ale teď už to vím. A ty to teď víš, já to nebyl, Sophie. Nikdy jsem to nebyl já. Ráno bylo tiché. Jen vítr a zpěv ptáků. Řekla jsem jim pravdu. Dala jsem jim účtenky. Nevím, jestli to pro vás něco změní. Ale pro mě to změnilo všechno, řekla jsem jí o Emmě, o Ryanovi, o životě, který jsem si vybudovala 6 hodin na jih. S tvou smrtí jsem skončila, řekla jsem. Místo toho budu nosit tvou památku, tu skutečnou, ne tu, kterou si vymysleli. Zůstala jsem 40 minut. Když jsem odešel, už jsem se necítil provinile. Cítil jsem smutek, čistý smutek. Za sestru, kterou jsem milovala, a to bylo něco, co jsem nikdy předtím nesměla cítit, když jsem přišla domů. Ryan se mě zeptal, myslíš, že s nimi ještě někdy promluvíš? Seděli jsme u kuchyňského stolu. Emma si vybarvovala. Okno bylo otevřené. Dovnitř proudil jarní vzduch. Možná, řekla jsem. Ale jen pokud budou připraveni slyšet pravdu. Přikývl. Pochopil to, o několik dní později mi zavolala matka a nechala hlasovou zprávu. Colleen, tvůj otec je pryč. Brett bojuje. Tahle rodina je rozbitá. Můžeme si prosím promluvit. Uložila jsem si hlasovou zprávu. Ale nezavolala jsem zpátky. Chtěla si promluvit. Ale stále se neomluvila. A já jí nedlužil rozhovor, teta June je jediná, se kterou stále mluvím, jednou za 2 týdny. Říká mi, co se děje. Nežádá mě, abych to napravila. Zeptala se mě, myslíš, že jim někdy odpustíš? Ne, odpověděla jsem, nevím, ale nemusím se o tom rozhodovat dneska. Nevím, odpověděla jsem. Dveře do mé rodiny jsou otevřené, ale je to podmíněné. Musí uznat, co udělali. Musí se omluvit. Musí přijmout mé podmínky, pokud mě chtějí ve svém životě, musí si to zasloužit. Dveře teď patří mně, ne jim, právě teď sedím na verandě. Je večer. Emma jede na kole po příjezdové cestě, Ryan grilluje kuře, obloha růžový. Tohle je můj život. Ne ten, který se za mě snažila napsat rodina, ten, který jsem si vybudovala, když mě vymazali. Můj otec nemohl být statečný, když jsem ho potřebovala, ale dal mi nástroje, abych byla statečná sama za sebe, a to je možná ta nejlepší omluva, jakou mi mohl dát. Nevím, jestli moje matka někdy přizná, co udělala, nevím, jestli Brett někdy bude čelit skutečným následkům. Nevím, jestli tahle rodina bude ještě někdy celistvá, ale vím jedno.
5 let jsem nesla smrt, která nebyla moje. Teď si nesu jen pravdu. A to je tíha, se kterou dokážu žít, dveře jsou teď moje. Já rozhoduji o tom, kdo jimi projde.